rok dosáhl dokonalosti v roce 74. To je vědecky ověřené. No a filmová komedie? Dobrá práce, Franku. S tímto šedovlasým démonem. Říká, že má rukojmí. A možná blafuje. Jak se vede, vojáku? Jeho způsob vyšetřování je stoprocentní. Zůstaneš tu se mnou. Vždy přinese kýžené ovoce. A že občas létají třísky, jen vedlejší efekt dokonalosti. Bláznivá střela 2,5, vůně strachu. Dnes ve 20:30 na Nova Action.